chvíli začne s námi zpívat naši krásnou státní hymnu. Dobrý večer. Já jsem velmi ráda a jsem šťastná, že tady dneska večer s vámi můžu být a můžu si s vámi zaspívat tu nejkrásnější píseň, na kterou můžeme být právem hrdi. A myslím si, že až k nám zase svět bude zhlížet jako před 25 lety a ve vládě a na hradě budou lidi s čistým štítem, tak nebudeme muset naši hymnu nastavovat a stydět se za to, že je krátká. Já si myslím, že naše svět... Já si myslím, že naše sebevědomí nemusí vyjadřovat 3 vteřiny navíc. Kde domov můj, voda hlučí, polučí nách, hory šumí po skalinách, v sedi skvělí. Yeah.